Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Brichtová. Lucie Brichtová, omlouvám se na začátku, kdybych se dopustil nějaké nedelikátnosti, omluvte mě, protože jsem něčem neskušený, ale není to ani pro mě snadný, doufám, že pro vás to bude snadnější, protože Lucie Brichtová je dneska, taky nám zaspívá na konci, ale ráda? Zpěvačka, ano. Herečka, teď pracuje jako nápověda. Když předtím byla herečka, ale nebyla herečka, byla herec, jo? Tak. Kolik let? Jsem byla hercem, jsem byla mužem do svých 35 let. Do svých 35 let. Možná vás taky lidi znají z vašich hereckých rolí? No, nevím, jak tady v Praze. No, a tak byste hrála v Brně, ano, že jo? Já jsem byla v Brně. Já jsem vystudovala konzervatoř brněnskou. Poté jsem studovala Janáčkovou akademii, muzikálové herectví. A po škole jsem nastoupila na 5 let do Pardubického divadla. A v roce 2004, kdy se v Brně v Městském divadle otevírala slavnostně hudební scéna, tak tam jsem nastoupila do muzikálového souboru. Udělala jsem konkurs. A teď zase hrajete v hře, kterou jste napsala sama s někým, že jo? Ano. A která se jmenuje Jsem žena. Ta hra se jmenuje Jsem žena, což ano. Souvisí s vaším osobním příběhem. Ano. Který souvisí s něčím, co my tady, myslím, moc neznáme, nebo problematiku, kterou si neumíme tak úplně představit. Tak ví se o ní samozřejmě. Ví se o ní, ale neumíme si představit, jaký má, jak je to vlastně komplikovaný pro toho jedince, nebo to můžete říct líp vy. To mohu. Ale říkejte to tak, jak se vám to říkat chce. Protože já samozřejmě... Já jsem šla vlastně z kůží na trh v rámci té hry, takže... Ano, takže s tím nemáte problém. No, jistě, že ne. No, ale tak vy, když jste si poprvé uvědomila, že třeba nejste teda ten kluk, kterým jste byla, jak si... Já jsem si to vlastně začala uvědomovat už od dětství. A teď vlastně budu říkat... Už jako malinká? Ano, v mateřské školce. Vlastně teď budu říkat věci, které se odehrávají i v té hře. Nebudu samozřejmě prozradovat všechno, ano. Ale ty zásadní momenty vám řeknu. Takže vlastně už v mateřské školce jsem sahala po panenkách a po kočárcích, ale vždycky jsem dostala přes prsty. Protože jste byla chlapeček, ano, a to ten to nedělá. Ano, ano, ano. Tak. A jak jsem, zkrátíme to, skočíme do let, ano, do zpívání, tak se mi začaly líbit kluci. A mé kamarádky a sestřenice se zamilovávaly do kluku a já jsem se také chtěla zamilovávat do kluku, ale tehdy jsem si uvědomila, že to vlastně tak nějak jako nejde. A hlavně jsem od rodičů ještě na základní škole dostala takovou trapnou knihu, nějakého polského autora, jako chlapec dospívá, nebo něco takového. A tam právě byla kapitola věnovaná homosexualitě a tam v podstatě byli vykresleni jako devianti. Mm-hmm. Takže to byly takové první momenty. To vás odpudilo? Ano. Mm-hmm. Nastoupila jsem na konzervatoř a jak jsem řekla, mé kamarádky už chodily s klukama, ale já nemohla. Tak jsem v tom chtěla mít jasno a v 16 letech jsem si sama zašla v Brně na sexuologii. A tam byli se mnou během jedné návštěvy hotoví a řekli, ty jsi gej, ty jsi naprosto vyhraněný gej a ty se s tím nějak srovnáš. No. To je jednoduché. No a ten zásadní moment, samozřejmě to bylo vysvětleno rodičům. A vy jste to přijala teda? Já jsem to přijala. Tak pro mě to bylo vysvětlení, že jsem kluk. Uhum. A pokud se klukovi líbí kluci, tak je gej. Tak je gej. Ano. No, ale já jsem o rok později viděla, to ještě byla televize OK 3, existovala, jednou večer dávali nějaký dokument, ne nějaký, ale francouzský dokument o změně pohlaví. A ten dokument, když jsem uviděla, tak v tu chvíli jsem pochopila, co je ten skutečný problém. Uhum. Že nejsem gej. Že jsem prostě holka v chlapeckým těle. No, já jsem o tom totiž taky viděl nedávno takový seriál a vlastně až tam jsem pochopil, jaký je ten problém. To je, jak kdybyste byla zakletá. Ano. Že jo? No, je to. A teďko ty věci třeba s rodičema.
jako měli pro to pochopení, nebo je to těžký to sdělovat? Ne? No je to zvláštní. Já jsem si vlastně za život zažila dvakrát takzvaný coming out. Mm-hmm. Přiznání se okolí vlastně, kdo jsem a co řeším. A paradoxně, když to může vlastně vypadat zvláštně, tak jako coming out geje byl složitější než coming out transsexuálního člověka. Jo? Ano. A je to takové docela logické vysvětlení, pro mě je pochopitelné. A tím, co zažívám, tím, jak to bylo všechno přijato, tak smysluplné. A to, že člověk a transsexuální člověk, když se to všechno vyřeší a stane se tou osobou, kterou má být, kterou měl být správně od narození, tak se vlastně do společnosti lépe začlení. Ano. Jo. Protože jako žena se mohu vdávat, mohu adoptovat děti, pokud bych o to stála. Vy se cítíte hlavně dobře, nebo tam, samozřejmě, kde máte být. Ano. Jo. Ano. Ale předtím to vlastně, jak kdyby, no, aspoň jak já jsem si to vysvětloval, že ten člověk má pocit, jak kdyby byl zakletej, a ještě bývá problém s tím okolím, který proto nemá pochopení, protože tomu nerozumí. Já jsem právě, možná rodiče se mě právě ptali, když jsem jim řekla, co mě čeká a co se budu řešit v rámci té změny pohlaví. Řekli mi, proč si to jako v sobě neseš tak dlouho, proč tehdy, samozřejmě budu mluvit v mužském rodě, proč si nám to neřekl už dřív. Já jsem, nevím, jestli bohužel, ale tak to byl prostě osud, tím, jaké jsem měla povolání, že jsem byla hercem, tak jsem vlastně byla tlačená vlastně stále do té role toho muže. Jo. A slyšela jsem to stále vlastně i ve školách. Jo. Ať už na konzervatoři, na vysoké škole. Ty nejsi vůbec chlap, musíš být víc chlap. Jo, mužnější, mužnější. Prosím vás, a teď... Ano? Pardon. Ne. Ona samotná, i ta změna, jak si z hlediska lékařského, je ohromně náročná a musí být náročná i pro toho dotyčního, kdo ji podstupuje, že jo? Nebo jak dlouho to trvá? Ta doba vlastně od toho rozhodnutí po vlastně ten den operace byl u mě vlastně téměř dvouletá cesta, ano. Ale jako jak já jsem to aspoň pochopil, ale proto jsem se mluvil na začátku, ne, že jsem v tom dost nefundovaný. Ale oni umějí ty operace udělat dobře, že jo? Nebo vlastně přece jenom ta zkušenost už je v tom dneska docela velká z hlediska lékařské. Umí to báječně udělat? Jo. No jasně, to vypadá to jako od narození. No vy tak vypadáte. Jako od narození. No ale jak se pak pracuje s těma prvkama, jako je hlas, fousy? To je taky častá otázka, to se mě třeba lidé ptají, protože v rámci toho představení jsem žena, kde, jak jsme řekli, je to autobiografický příběh, tak tam zazní ty zásadní momenty z mého života, tak po představení většinou diváci zůstávají a strhne se debata, jo, v rámci které potom třeba ještě odpovídám na otázky, které vyvstanou v rámci toho večera. Dobře, to jsou nějaké přípravky, co vám dají lékaři teda na to? Nebo? Já jsem, ano, děkuju, odběhla jsem k tomu hlasu. Přesně, no to já si vás tady zblízka prohlížím a nikdy bych neřekl, že jste byla kluk. Vážně? No. Tak fajn. S hlasem, bohužel, ta hormonální terapie v případě transgender ženy, tedy z muže, když se stává žena, tak ty ženské estrogeny vůbec nepomůžou. Vůbec. V opačném případě, když se z ženy stává muž a dostávají dávky testosteronu, tak oni zmutují, dokonce jim narostou i trošku ty ohrysky. No, z ženy do muže to je jednodušší asi. No a hlavně to ani nestojí žádný peníze v podstatě. Ne. No, tak chlap vystačí s jedním tričkem. Jo, takhle myslíte. Jedný rifle. Já jsem se teď lek, že jako nějak lékařský je to laciný, jako, že to mají hned hotový, nebo co mě to vyděsilo. Rozumíte? Začnou jim růst vousy, zatímco v případech jako nás transsexuálních žen za to platíme hříšné peníze, za laserová odstranění, strašně to bolí, je to podvod, jak se říká, že lasery nebolí, je to skutečně podvod. Podvod. A řekněte mi, Lucie, teď je ten den, máte po tom zákroku, ano, dobře to dopadlo, a vy vyjdete z té kliniky nebo z toho zařízení. Tak mě vyzvedl tatínek, no, přijel pro mě, to bylo krásné. Dovedete si asi představit tu cestu po D1 z Prahy do Brna. Byla to síla, ale zažila jsem horší věci. A tatínek, to bylo krásné. Tatínek hned, když mě tak jako uvelebil do auta, tak říkal, můžu se na něco zeptat? A já říkám, no, nechybí ti?
já jsem ho tak pohladila a říkám, tatínku, teď je to tak, jak to mělo být od narození. A on říká, já jsem se musel zeptat. No a řekněte mi upřímně, tak jste šťastná? Aspoň v tomhle ohledu, myslím? Já jsem šťastná. Já jsem vlastně já jsem teď konečně sama sebou. Kdyby tu seděl Petr, o kterém já mluvím, tady o sobě mluvím jako o bratrovi, kterého jsem zprovodila ze světa. Ano. Ale občas vidíte, třeba díky vašemu pořadu je exhumován. Tady? Ano. To je Petr. To mi bylo, to byl první ročník na JAMU, na vysoké škole. Takže přelom 18-19. No ale a teď ta další, promiňte. Tak jsem šťastná, samozřejmě jsem šťastná. A ta další navaznost, tak teďko cítíte se dobře, jste tam, kde jste vlastně, ano, si myslíte, měla být vždycky. Ano. A otevřel se vám ten ženský svět ještě víc, protože jste se stala jeho součástí. Ano. A máte ho se vším všudy? No ptám se, já se v tom nevyznám. Ano, je to skvělé a všechno to funguje, jako má. Ne, to jsem nemyslel. Ale ne. Ne, já myslel se vším všudy. Se no tak chcete se líbit, že jo? No, tak... Chcete mít partnera? Ano. Chcete, tak děti asi mít nemůžete, nebo ne, můžete? To ne, ne, to ne, to ne, ale potom jsem ani nikdy netoužila a zaznívá to právě i v té hře. Vy máte hru, která se jmenuje Jsem žena. Žena, ano. Kde to hrajete teď? A ta hra vznikla v Bratislavě pro kabaret Lucie Šipošové. Aha. A v Česku to taky budete hrát? Jasně. A pak byla premiéra v Brně, česká premiéra, a teď v Praze to budeme hrát v březnu, 28. března, v divadle Na prádle. No ale tak Petr byl herec, to si necháte. To byste ráda byla herečka. Samozřejmě. Ale teď momentálně jsem nápovědou. Já vlastně, když jsem prošla tou změnou pohlaví, tak velmi velkoryse se ke mně zachovali, jako v Brně, v divadle, kde jsem byla dlouhá léta jako herec. A domluvili jsme se, že prostě až po vlastně působení té hormonální terapie se začne všechno měnit a nikdo nevěděl, jak rychle a co se bude všechno dít, tak prostě až se nebudu cítit, tak za mě přeskouší role. To se taky stalo. Uh-huh. Byl konec sezóny, já jsem si prošla operací přes prázdniny a do nové sezóny jsem nastoupila, ale jako nápověda. A tam už jsem takhle jako zůstala. A s tím jsem se prostě nehodlala smířit. Protože když je herečka, umělec je aktivní a má na to stát na jevišti, je to opravdu povolání nápovědy, je fakt jako frustrující. A... Jo, to chápu. No. Je to lepší? Pečena. Ta žena má se sebou daleko víc práce. No to má. To já třeba bych se z toho zbláznil. Ale vidíte, ale já jsem si vlastně ten celý minulý život tohleto strašně přála vlastně jako... Já vím, já vás chápu. Já jsem od 15 let nosila make-up, tak na mě všichni koukali vždycky jako na blázna, vždycky v škole kantorky. Dobrý. No tak... Takže díky tomu, že se zrodila Lucie, ale tak Lucie, dovolte mi říct, se neobyčejně povedla. Já myslím, že musíte mít úspěch u mužů. Máma, zakotvila jsem u jednoho a je to báječný, ano. Jo. No. Oni doporučují taky, jak jsem se někde dočet, změnit to místo, protože tam vás znají, kde jste žila, vyrůstala a podobně, a že je dobrý to změnit? To jsem teď vlastně zažila, když jsem odešla z Brna do Prahy. Či to je takový novej svět něčím? Je, protože vlastně v tom novém místě, kde se odstnete, tak si vás, i když ví tady vlastně v divadle o mém minulém životě, tak si mě ale, tak nemají tu zkušenost jako s Petrem a nespojují se to. I když uvidí fotografie, ano, to i když je si něco najdou, tak je to prostě jiný. No. Takže já to doporučuji a myslím si, že z vlastní zkušenosti to stojí za to změnit místo působiště. Lucie Brichtová. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi na shledanou za týden, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně. Smile can disguise.
my heart is hurt. Well, it takes my breath away. I can hardly wait to hold you, feel my arms around you. How long I have waited just to love you. Now that I have found you, you've got to look. All of love is on your face. So look, your smile can erase. Star, though, so many nights like these.